Takže ahoj, já vás zdravím u malého tutoriálu na hru Minecraft. Ukážu vám, jak si vyrobit vlastní malý server, kde chcete hrát například s kamarádem a nevíte jen do toho. Takže k tomu budeme potřebovat, stačí jenom tyto dva soubory. Zkusme si Minecraft. A samozřejmě já ho mám koupený, ale mám teď stále i normálně ten bares. Takže já by to už mohlo naběhnout, nevím, co s tím je. Tak, co tomu ještě budeme potřebovat, je to ještě hamači. Takže můžeme dát enter, zatím ne, necháme to takhle. Takže, teď potřebujeme Minecraft a hamači. Když budete mít tyto dva, já vám to dám do popisku videa na obojí, na oba programy, jako stáhnout, ale myslím si, že Minecraft už máte stážený. Takže dáme si hamači, dáme network a create a new network. Dáme network ID a sem napíšeme jakýkoliv jméno. Tak třeba napíšeme Karigamelan. Uvažuji, že to je přes LAN. Takže a přes hamači se jakoby spojíme přes LAN. Karigamelan. A musí být takové, a teď heslo. Dáme já jsem jmenuji Karel, takže Karel 7, kolik jsem převažte, to mě je úplně jedno. Tak a teď vytvoříme jenom náznam pomalý počítač, teďka Karel 7, jo už teda. A máme naregistrované hamači a jestli moc nemůžete s hamačem, tak hamači dáte i svýmu kamarádovi, kamarád taky potřebuje hamači, takže mu dáte tohle jméno, například tohle u mě a heslo. On dá network a join an exist network a tam to napíše. Jo, a k vám se připojí. Takže teď si pustíme Minecraft a čekáme, než se mi opravdu pustím. Mě to dal na celou obrazovku a já to na češtině tady hrál kamarád u mě, takže English, super. A já si to nechám a dáme si single player, vy musíte dát single player, ten do toho nakládá a dáte create new board a dáte například survival. Tady dáte game with LAN například, to je úplně jedno, create new board. A to nechám to takové velký roztržený, takže si to dám menší. Musíme načítat terén, vidíte, já jsem tady a teď co potřebujeme? Potřebujeme dát options a open to LAN, open to LAN a tady dáte game of survival, allow cheats, nechceme cheaty, takže start board LAN a teď. Jak můžete vidět, zobrazilo se tady taková IP. A co pošlete samozřejmě kamarádovi. Kamarád už je v tom vašem hamači. Takže dáte pravý tlačítko copy IP v4 adres, to dáte. A teď uděláte následující. Otevřeme si třeba poznámkový blok, já nevím, a tam napíšeme to číslo, kde jsme si to pamatovali. A teď máme 54901. 54901. Dáme dvojtečku 54901. A máme tu IP a teď to pošlete kamarádovi. Skopírujete to už můžeme zapřít, neukládat a je to takhle důležité. Si otevřeme znova Minecraft a jméno dáme například, já nevím, třeba například, to je úplně jedno prostě. A teď dáme multiplayer, uskat multiplayer a vidíte game which LAN, na to kliknete, protože už se přes ten LAN a můžete vidět, jsem tady a je tady se mnou Aliavit a ten Aliavit je tady.
Takže funguje to úplně bez lagu. Nejdou tady samozřejmě, myslím, že nejdou tady příkazy žádný, ale já se ještě podívám na to Aliavida. Tam je, to můžu dát třeba typu Aliavid Karicize. Ne, tak nikdo není op prostě, takže je to prostě nejzákladnější server a to by možná asi bylo všechno. A já se s váma loučím a pozdravem. Kari. Ahoj. Ahoj.